Já vám přeju krásný, krásný den u dnešního živého vysílání, které bude na téma štěstí. A bude o tom, jak toto štěstí, jak to štěstí vlastně chápat a jak se ho naučit vytvářet. Já bych vám na úvod chtěla říct pár novinek tady v projektu Detoxikuj život. A potom bychom se vrhli na téma, které je z mého pohledu velmi aktuální, protože i když to vypadá, že venku se počasí zlepšuje a sluníčko svítí, tak spousta lidí nezáří, spousta lidí se necítí šťastně a spousta lidí vnímá nějakou svoji určitou nervozitu, úzkost, bolest nebo strach. Takže začala bych tím, co se v projektu Detoxikuj život děje. Mezitím se připojte a já vás poprosím, napište mi do komentáře, jestli mě dobře slyšíte a jestli mě dobře vidíte. To je zásadní informace pro to, abych pro vás potom mohla být později přínosem. První informace, o které bych se chtěla zmínit, je, že už 1. června křtíme s Járou Duškem v divadle Kampa knížku Luna z Luna 2, která už je v prodeji. A zároveň tento den, to je Den dětí, představím knihu Luna z Luna 3, kterou už tam budu mít v rukou, takže ji tam budu fyzicky mít v rukou. A je to taktéž den, kdy vám knížky, které jste si objednali na mém webu, budeme odesílat. Takže pokud se na Luninku 3 těšíte, tak vám chci jenom říct, že už výjíždějí první kusy z tiskárny. Postupně je navezeme do externího skladu a knížky poputují, celé první vydání poputuje přímo k vám, kteří si knihy objednáváte na mém webu. V obchodech budou knihy zhruba od poloviny června a bude je distribuovat plošně do celé České republiky i na Slovensko Kosmas. Takže to je první zásadní informace. Druhá informace je, že 26. května budeme teď s Honzou Rakem přednášet v kině Metropol v Olomouci. Přednáška je úplně vyprodaná a vy jste mi psali, že vás to mrzí, že byste tam s námi chtěli být a jak to máte udělat, abyste se tam dostali a tak dále. Takže mám pro vás ještě dvě místa, poslední dvě místa, které jsem si vyprosila od pořadatele. Takže pokud mi napíšete do komentáře pod toto video, proč právě vy byste měli jít na přednášku, která bude v Olomouci 26. května od 6:30 večer v kině Metropol, tak mi to napište, pokud se vám chce jít a pokud se na to cítíte. A já pak úplně náhodně vyberu dva z vás, anebo pokud někdo bude potřebovat dva lístky, tak jednoho z vás a nahlásím vaše jméno u vrátnice a budete moct do kina Metropol jít zdarma. Je to takový můj dárek, takže pevně věřím, že někdo z okolí Olomouce půjde rád. Třetí věc, o které bych chtěla mluvit, jsem zaplavena dotazy na knížku Maják v srdci. Knížka Maják v srdci je hotová, je napsaná. Teď se k ní budou tvořit ilustrace a obálka, proto na webu, kde si ji objednáváte, ještě nevidíte obálku v její finální podobě. Každopádně už brzo ji tam uvidíte, protože kniha jde na přelomu června a července do tisku a v září, tak jak je tam uvedeno, poputuje k vám. Tato knížka bude mít křtiny někdy ke konci roku. Kmotrem je jaderný fyzik profesor Honza Rák, který k této knize napsal i předmluvu, takže doufám, že pro vás ta knížka bude tím, alespoň trošku tím, co je pro mě. Je to opravdu něco, co jsem psala poměrně dlouho, něco, co jsem chtěla, aby bylo velmi osobní, něco, kde jsem chtěla zúročit všechno, co se děje a co funguje mně. A chtěla jsem vám to předat a snažila jsem se o velmi, velmi jednoduchou a srozumitelnou formu. Protože mám zkrátka pocit, že je spousta, spousta opravdu kvalitních návodů, jak napříč internetem, tak napříč různými spolky nebo weby, ale málo kde je ten obsah srozumitelný, aby běžný uživatel si mohl říct, že tu změnu bude hned ve svém životě aplikovat.
Takže ta kniha je pro ty z vás, kteří opravdu vědomě chcete svůj život změnit, kteří chcete tvořit to, po čem toužíte, chcete mít v ruce takovou pomůcku nebo návod, který může být pořád u vás a bude to pro vás i taková nekonečná studnice, nejenom informací, ale i síly, protože tam sdílím velmi, velmi niterně moje příběhy, moje situace, které se mi staly, situace, které mě někam posunuly a tak dále a tak dále. Takže já věřím, že se vám knížka bude líbit a že se vám vyplatí na ní do září počkat. Tak, to jsou takové informace na úvod, o kterých jsem chtěla mluvit. Ještě zvažu jeden jediný workshop, jak víte. Letošní kemp bude jeden jediný, ten vedu s Honzou Rakem a bude na podzim. A ještě zvažu jeden samostatný workshop, pokud najdu termín s mojí asistentkou, pokud zkrátka najdeme okýnko, tak ještě na podzim nebo na přelomu podzimu a zimy udělám jeden workshop. Takže pokud byste pak chtěli podrobné informace o tomto workshopu, pokud byste měli chuť na něm být, tak mi napište klidně pod toto video váš e-mail, napište jenom před zájem o workshop a až budu vědět ten termín, až budu vědět, co všecko to bude obnášet, tak já vám to na ten e-mail pošlu. Tak a to je na úvod všecko a vrhneme se na téma, které je štěstí. A ještě jsem zapomněla na jednu věc. Já jsem na Instagramu včera zveřejňovala hlasovací tabulku, jaké téma byste chtěli v živém vysílání. A témata tam byly tři. Záměr a jak ho vytvořit, potom jak si nebrat k srdci zlo od lidí a potom jak kultivovat vnitřní sílu. Takže tato tři témata tam jsou pořád ke hlasování, takže pokud v příštím vysílání byste jedno z těchto témat chtěli, tak neváhejte a zúčastněte se na Instagramu detoxikujživot.cz hlasování, protože já ty témata odvysílám opravdu tak, jak vy si odhlasujete. Tak a to už je opravdu na úvod všechno a vrhneme se na to štěstí. Je to téma, o kterém by šlo mluvit velmi dlouho, ale já se dnešním vysíláním zaměřím na to, jak to udělat, abychom se šťastně opravdu cítili a hlavně, abychom chápali, co to vlastně štěstí je. Protože stejně tak, jako mi přišlo, že spousta lidí tak úplně neumí vysvětlit pojem odpuštění a proto jsem toto téma nedávno odvysílala, tak mi přijde, že mnoho lidí nezná jakoby obsah nebo vysvětlení ke slovu štěstí. Že mnoho lidí si to štěstí dává do roviny s věcmi, které vlastně to štěstí vůbec nedefinují. A víte, mně přijde, že štěstí je naplněním nějakých určitých věcí. A já jsem zjistila, když jsem si to tak v té hlavě skládala, že ani jednu z těch věcí nás ve škole neučí. Neučí nás, jak si odpustit chybu. Jo, ve školní docházce není předmět, jak si odpustit chybu a ani učitelé o tom příliš nehovoří. Spíš nám ty chyby dávají pěkně sežrat. Alespoň někteří, netvrdím, že všichni. Rozhodně nás nikdo ve škole neučí, jak se mít opravdu rád. Jak mít rád sám sebe, a jak si to neplést s egoismem anebo se sobectvím. Neučí nás, jak se zvednout ze dna, když jsme v nějaké krizové situaci. Neučí nás, jak si nebrat cizí jedy osobně. Jak si nebrat cizí poznámky osobně, když nás někdo ponižuje, uráží nebo když na nás někdo křičí. A naučí nás vlastně v té škole spoustu věcí, které z mého pohledu jsou naprosto zásadní, pokud se chceme šťastně cítit, pokud chceme mít pocit, že prožíváme šťastný život a pokud chceme prospěšně uvažovat. Žádné z těchto témat se neobjevuje v osnovách žádné školy nebo většiny škol, možná o některé alternativní škole, kde tento přístup opravdu kultivují, jenom nevím. A je to velká škoda, protože my bychom se v
v první řadě nebo primárně měli naučit, jak tvořit štěstí uvnitř, jak ho kultivovat. Víte, my jsme vlastně od malička vedeni k tomu, že naše pozornost proudí směrem ven. Jo? Díváme se na věci ven. Máme pocit, že musíme dávat neustále pozornost tomu, co je venku, co je kolem nás. A ve chvíli, kdy nějakým způsobem to máme, tak to pro nás potom ztrácí hodnotu, protože se to stává samozřejmostí. Máme pocit, že musíme, než budeme šťastní, spoustu věcí ještě poznat, že musíme spoustu věcí mít, že musíme mnoho věcí vlastnit, dokázat, že musíme prostě zkrátka spoustu věcí uzmout jakoby pro sebe. A teprve, když to dokážeme a vlastníme a máme a tak dále, tak můžeme být šťastní. Dáváme si takovéto mety, říkáme jim většinou cíle a myslíme si, že to je ta cesta. Že až budeme mít vztah, až budeme zdraví, až budeme mít nový byt, až se přestěhujeme, až budeme mít nové auto, až se nám podaří otěhotnět, až změníme práci, až nám zvednou plat. A pořád za to tak nějak v duchu dosazujeme, že až se to stane, tak budeme konečně šťastní. Konečně se budeme cítit dobře, nebo lépe. Konečně se nám to povede. A z mého pohledu je toto cesta, která vede do slepé uličky a naopak vede, nechci říct až k depresivním stavům, ale určitě k neprospěšnému uvažování a k tomu, že se nebudete cítit šťastně vůbec a naopak budete kultivovat zcela nevědomě v sobě takovou tu věčnou nespokojenost. Takový ten pocit, kdy vlastně máte pocit, že vás nic moc nebaví, šťastní se necítíte a pořád se ženete za něčím, co až teda konečně doženete, tak se šťastní cítit budete. A tudy cesta rozhodně nevede. Víte, štěstí jako takové nelze v žádném případě vystavět na žádných vnějších podmínkách. Jakmile je tam takový to, až toto bude, nebo až toto dosáhnu, nebo až toto budu mít, tak budu šťastný, tak to tak určitě nebude. Nebo to tak bude velmi krátkou chvíli, potom si na ten stav, nebo na tu věc, nebo na tu okolnost zvykneme, přijmeme ji do života a během několika málo týdnů nebo měsíců se pro nás stane samozřejmostí. Ostatně vybavte si vy, kteří jste třeba chtěli něčeho takového dosáhnout, jak dlouho jste se pak cítili lépe, když jste toho dosáhli. Jestli to nebyla jenom taková ta euforie a pokud nemáte to štěstí vnitřně nastavený, tak ta euforie velmi rychle opadla a potom jste byli tam, kde jste byli. Akorát jste si vytyčili zase nějaký nový, pro tu chvíli zajímavý cíl. A to nefunguje, víte, protože jakmile máte to štěstí podmíněné, jakmile si myslíte, že opravdu musíte napřed něco, aby teda jste byli šťastní, tak jakmile jednu z těchto podmínek nedosáhnete, nebo jakmile jedna z těchto podmínek se změní z čehokoliv, z jakéhokoliv zorného pole, tak to vaše štěstí spadne jako domeček z karet. Protože pokud vaše štěstí stavíte na vztahu a například se někdo s vámi rozejde, tak se pak cítíte nešťastní. Pokud vaše štěstí stavíte na tom, že jste zdraví a přijde nějaká věc, která se vám nelíbí, tak už nemůžete dál být šťastní. Stejně tak, pokud vám nevyjde pohovor na vysněnou práci, stejně tak, pokud vás nepovýší v práci, nezvedou vám plat nebo vám nevyjde nový pronájem bytu. Zkrátka, jakmile navážete vaše štěstí na jakýkoliv vnější atribut, na jakoukoliv podmínku, tak pokud se ta podmínka změní, ať už vaším zaviněním nebo ne, to je úplně jedno, tak vaše štěstí se rozplyne. Zkrátka zmizí, protože jste ho navázali na podmínku. A štěstí je stejně jako láska stav, který je bezpodmínečný. Aby mohlo fungovat, tak nemá vůbec nic společného na tom, co se děje kolem vás. A to je takový základní kámen, který spousta lidí nechce přijmout. Víte, já jsem hodně cestovala po světě
Dřív jsem cestovala v rámci různých charitativních misí a viděla jsem opravdu mnoho zemí, desítky a desítky zemí. A pamatuju si na různé příběhy, které se k tomuto vážou. Pamatuju si na naprosté chudinské čtvrti, kde ale lidi měli opravdu úsměv na tváři a byli šťastní. A pamatuju si na čtvrti, kde opravdu peníze řvaly všude kolem a nikdo moc tam šťastný nebyl. Lidé v těch luxusních, nejluxusnějších vlastně interiérech a nemovitostech spíš hledali okno, z kterého by mohli vyskočit ven, protože nemohli vůbec žít. Byli v takových depresích, že jim to zkrátka nešlo. A někde tam před lety mi došlo, že štěstí jako stav není vůbec navázaný na vnější kulisy. Ano, pokud nám něco hodně chybí, a ano, pokud my to hodně chceme, tak se můžeme do této role dostat, do této falešné role dostat, kdy uvěříme tomu, že až se to splní, nebo až to bude, že budeme šťastný a všechno bude krásný a pak nám všechno půjde a začneme hubnout a zdravě žít a jíst a vzdělávat se, protože nám odpadne ta obrovská starost. Ale takhle to nefunguje. Pokud vy něco vnímáte jako obrovskou starost, pokud něco vnímáte jako něco, co narušuje váš život, tak dokud to nepřijmete a nezačnete to přetvářet mentálně, tak se to bude dít pořád dokola. Možná se tato jedna věc stlumí, nebo se vyřeší, odejde, ale přijde nová. A pak nová a nová, protože my v našem životě máme to, co zkrátka ať už vědomě, anebo nevědomě vytváříme. Akorát to neradi přijímáme. Kor, když jde o věci, které se nám vůbec, ale vůbec nelíbí. A jsou různé možnosti, jak se snažit přenastavit tu naší mysl poměrně rychle, pokud se tomu budeme vědomě věnovat a pokud to nenecháte jen tak plynout a nehodíte to za hlavu. Já vám dneska řeknu takové tři úhly pohledu, které by vám na té vaší cestě k tomu uvědomění si našeho vnitřního štěstí mohly pomoct. Ta první je zvolit cestu opaku. Je to o tom, že my potkáváme různé lidi a dějou se nám v životě různé situace. A můžeme pociťovat různé neprospěšné emoce a může někdo tyto emoce pociťovat také a podle toho s námi jednat. To znamená, někdo nás může nenávidět, někdo může být mrzutý, někdo může žárlit, zkrátka těch emocí, které jakoby jsou nepříjemné a které na nás někdo může chtít vypouštět, jsou kvanta. A teď co uděláme my? Víte, když budete reagovat stejným způsobem, zvolíte tu nejjednodušší cestu, která nikam nevede. Ve chvíli, kdy nějaký člověk chce vás vyprovokovat k nějaké hádce nebo k nějaké odvetě nebo k nějaké zášti, nebo zkrátka k tomu, aby vás nějakým způsobem že ho dostal a vtáhnul do toho jeho pole, který je nepříjemný, protože to dělají lidi, kteří se opravdu cítí už nepříjemně. Mají tam bolest, mají tam jed, nevědí, co se sebou, takže zaútočí na toho druhého. Tak si nepomůžete, nakazíte se touto energií a začnete do vašeho života opravdu velmi rychle, protože emoce jako vztek, jo, nebo mrzutost, nebo zlo, velmi rychle na sebe navazují podobné emoce a budete to vtahovat do svého života jako houba. A pak je poměrně složitý to zastavit, říct tomu dost. Takže ta první věc je zkusit, když to začne, se na to podívat, jakoby pod negativem. Určitě si pamatujete na negativní film, alespoň ty starší ročníky, když jsme fotili fotky a pak jsme je dávali vyvolat a když jsme se na to podívali proti sluníčku, tak jsme to viděli opačně. A vy můžete si taky říct, že takový člověk je pod vlivem takového negativního filmu a můžete na něj reagovat opačně. Ano, chce to nějaké vaše uvědomění, ano, chce to rozhodnutí a není to jednoduchý. Ale velmi rychle uvidíte, co to začne dělat nejenom s lidmi kolem vás, ale hlavně s vámi. To znamená, vy můžete na nenávist
reagovat laskavostí. Vy můžete na to, když je někdo extrémně škodlivý nebo lakomej, reagovat velkorysostí. Vy můžete na žárlivost reagovat pochopením. Vy se můžete rozhodnout, že zkrátka tomu člověku zcela se srdcem otevřeným věnujete opak. Že budete dělat opak. A když to budete dělat, ne proto, že čekáte na to, že on okamžitě začne ten opak dělat taky, ale děláte to proto, protože si chcete uchovat svou energii čistou a chcete reagovat tak, aby vás to nepoškodilo, vaše energetické pole, aby to vaší vibraci nestlačilo dolů, tak se velmi rychle začnou kolem vás věci měnit. Lidé, kteří vám takto ubližovali, nebo lidé, kteří se k vám takto chovali, odejdou z vašeho života. Jejich vliv zeslábne, nebo to přestanou dělat, a nebo zkrátka i přehodnotí to, co dělali. Ale hlavně vaše vibrace zůstane tam, kde byla, zůstane nedotčená a vy můžete tvořit dál to, co chcete. Takže metoda opaku nebo metoda negativu je opravdu velmi úžasná a má obrovský přesah, pokud ji budete dělat s otevřeným srdcem. Druhá věc nebo druhá metoda, která je velmi dobrá, jde o uvědomění si, se jmenuje metoda rozpuštění ledu. Protože ve chvíli, kdy se to na vás emočně valí, kdy vás někdo seřve, urazí, vyhodí, rozumíte, kdy se cítíte hrozně nebo vám oznámí nějakou zprávu, tak většina lidí se prostě úplně schoulí strachy. Jo? Tluče vám srdce, potíte se, máte vztek, máte chuť to tomu člověku vrátit. Tak to bývá, když jste ve vypjaté situaci. A tam je dobrý jenom zavřít oči a představit si, jak se rozpouští kus ledu. Protože každá situace, ať se vám teď jeví jakkoliv šílená, nějakým způsobem pomine. Ten tlak, ta bolest časem se rozpustí, pomine. Ty hrany se otupí a vy ji budete vidět za pár měsíců nebo let úplně jinak, než ji vidíte teď, když stojíte v tom epicentru té bolesti. Takže zkuste to, až něco takového přijde. Zavřete oči a představte si, jak se rozpouští led. A zkuste tu situaci neřešit hned, zkuste z ní odejít, anebo reagovat neutrálně. Prostě počkejte, až se rozpustí led. Třetí věc, která je velmi, velmi účinná, je uvědomit si odraz v kaluži. Tak tomu říkám já. Představte si louži a představte si louži čistý vody po dešti. A když se na tu louži nahnete, tak se tam uvidíte. A když se nad tu louži nahne někdo, kdo je zlý nebo vzteklý, tak se tam taky uvidí. A když se na tu louži nahne někdo, kdo ubližuje lidem, tak se tam taky uvidí. Ale ta kaluž zůstává pořád stejně čistá. Ta kaluž, ty odrazy a obrazy těch lidí a toho, jací oni jsou, do sebe nevtahuje. Ta kaluž se jeví pořád stejná. Ta kaluž představuje váš vnitřní klid. Pokud vy pochopíte, že lidé, kteří na vás útočí, mají sami se sebou problém, vnitřní zranění nebo bolest a zkrátka by stejně tak útočili v tu chvíli na kohokoliv jiného a nebudete si to brát osobně, uděláte si obrovskou službu. Pokud dokážete nereagovat nebo reagovat neutrálně a představovat si, jak se rozpouští led, uděláte si druhou velkou službu a pokud dokážete jít cestou opaku a tomu člověku vracet dobrem a laskavostí, tak uděláte pro sebe třetí velkou službu. Víte, ony tyto věci jsou vlastně velmi jednoduchý. Ono lze o nich dlouho hovořit, ale největší sílu má, když je začnete ve vašem životě praktikovat. Můj děda tomu říkal, udolej zlou na dobrém. Jo? A vždycky říkal, hele, zlounů je spousta, jsou nešťastní a mají bolest, ale ty je můžeš udolat dobrem. Nebojuj s nima, neutíkej před nima, když to jde, tak se jim vyhni a když to nejde, tak je udolej dobrem.
A tak pojďme to všichni zkusit. Pojďme to zkusit jinak. Týden, dva. Byla bych moc ráda, kdybyste napsali do komentáře, jestli to zkusíte. Jestli zkusíte týden, dva. Vědomně se zaměřovat na to, že udoláte zlou na dobrem. To znamená, nebudete ironičtí a nebudete jízliví, protože to nám lidem taky velmi často jde. Ale budete laskaví, budete plně pochopení, budete otevření, k tomu si lidé vyslechnout a budete zkrátka k lidem jiní, úplně jiní. Myslím tím milí, opravdově milí. Když vás někdo naštve, tak budete milí. Zeptáte se, co ho trápí, že má potřebu vám tohle dělat nebo tohle říkat. Zeptáte se, jestli nemá nějaký trápení. Zeptáte se s opravdovým a přirozeným zájmem. Stejně tak, pokud ten člověk bude lakotný, tak přestanete řešit, že je lakotný a že se třeba nikdy nezmění. Ale můžete ho na něco pozvat, nebo mu něco uvařte, nebo mu dejte dárek a dejte mu ho s tím, že vy chcete kultivovat svoji energii. To není o tom, jak mnozí lidé si myslí, že my chceme toho člověka tak nějak přetvářet a manipulovat k tomu, aby byl takový, jací jsme my. Ne, vy takový buďte. Vy buďte takový, jací chcete, aby byli lidé k vám. A možná se to nestane u toho člověka, který teď k vám takový není, ale rozhodně se to začne dít u mnohých jiných, který vám do života přijdou. A to je důležitý, protože jací jsme my, takový jsou oni, ať už si to připouštíme, anebo ne. Pokud máme někde tam uvnitř strachy a obavy, tak ty strachy a obavy se nám zhmotňují v různých nemocech a v lidech, který potkáme, který nám ubližují. Pokud tam máme podezírání, nebo žárlivost, nebo závist, tak stejně to samé můžeme vyfasovat zvnějšku směrem k nám. Protože to, co vy tady máte v podvědomí, to vytváříte. A buď to budete teď dělat vědomně a prospěšně a váš život bude plný laskavosti a radosti a štěstí. A když přijde něco, co se vám nelíbí, tak to prostě přijmete, vezmete to jako zkušenost a půjdete dál. A nebo to budete dělat nevědomně. Budete nadávat, budete závidět, budete pomlouvat, budete se litovat, budete v roli oběti, budete říkat, jak jste ublížení. A přesně tyto emoce, akorát ještě mnohem v silnějších erupcích, budou proudit do vašeho života formou různých situací, kdy vám vynadá prodavačka, nebo vám někdo ve frontě šlápne na nohu, nebo vás někdo urazí. Tak to funguje. Přestaňte se dívat na to, co je kolem vás. Vykašlete se na to. Zkuste to. Pochopte, že jste to vytvořili, i když jste to nechtěli. A začněte vnímat, že to, co vy od teďka budete vytvářet ve svém podvědomí, to, co budete cítit, to, co budete prožívat, niterně prožívat, to se začne kolem vás dít. A začněte to pozorovat. Začne se všecko měnit. Pokud vy tady budete v klidu, budete tam kultivovat svoje štěstí a nevpustíte tam žádný jedy, které na vás ostatní lidé chrlí, plivou, protože jsou tak nešťastní a tak v presu, že to jinak zrovna neumí. Takže vyzkoušejte to společně se mnou. Já vám budu moc držet palce. Budu se na vás těšit za pár dní u dalšího živého vysílání, které budu avizovat tady na Facebooku. Budu ráda, když přijdete na Instagram, který mám. Najdete mě tam pod jménem i pod detoxikujživot.cz, protože tam se snažím každý den ve stories vám ukazovat nejen můj život, ale dávat vám tam i různý tipy, informace, posílat vám sílu a tak dále. A budu ráda, když mi do komentáře napíšete, jak to funguje vám, jak se váš život, jak se váš svět kolem vás přetváří. Protože pokud vy se začnete přetvářet a pokud se proto teď rozhodnete, tak není jiná možnost, než že se kolem vás začne všechno měnit. A to i věci, které se zdají úplně beznadějné. Takže jo, já vám moc děkuju, že jste tady byli. Vím, že ten čas není ideální pro ty z vás, kteří jste někde v zaměstnání nebo v práci. Ale
Věřím, že si to pustíte ze záznamu a že i přesto do komentáře napíšete, protože jsem potřebovala vysílat v době, kdy je Pája v soukromé škole a kdy je moje dcera uspaná po obídku. Takže to je čas, kdy já tady s vámi můžu být živě v klidu a nemusím mít pocit, že jsem měla být s mými dětmi. Takže děkuju vám. Děkuju vám, že jste přišli. Děkuju vám za vaše komentáře. Děkuju za to, jak milé se k sobě tady na stránce chováte. Protože tím kultivujete energii, která se opět vrací směrem k vám. Takže děkuju, že jste a že spolu se mnou tvoříte vlnu Detoxikuj život, kterou považuji za prospěšnou a věřím, že spousta lidem dovede pomoct. Mějte se krásně.